Dobrý den, jmenuji se Renata Lexová, jsem z realitní kanceláře Pohoda a dnes bych vám ráda nabídla pronájem bytu. Jedná se o zděný byt 2KK, 60 metrů čtverečních, přímo v centru Vysokého Mýta. V případě, že vás tento krásný byt zaujal, neváhejte mě kontaktovat, těším se na setkání s vámi. Pokud i vy chcete prodat či pronajmout vaši nemovitost tímto profesionálním způsobem, neváhejte se na mě obrátit. Ráda se s váma sejdu a vše probereme. Dělám samostatnou webovou stránku nemovitosti, videoprohlídky, virtuální prohlídky a záběry z dronu. Těším se na vás.